Scénka 6B s paní učitelkou Kubišovou vás zavede do bláznivého světa předvánočních výzev. Jak se s jednou takovou zkouškou poperou účastníci soutěže, jak se ze všeho nezbláznit? Připravte se na skvělou moderátorku, cool Ježíška, 5 týmů a nečekané zvraty, které pořádně zamíchají kartami. A jako bonus na scéně možná zahlédnete i ztraceného Kristiána. Vítejte v předvánočním speciálu Vánoční Survivor. Dnes jste na nejdrsnějším ostrově všech dob. Představme si našich 5 týmů. Kdo z nich přežije přípravy na Vánoce? A už sem přibíhá tým číslo 1. Nerdi! Influencerky! Pohodářky! Hairstylistky! Gameři! Tak co, jak jste připraveni? Nikdy jsme nebyli v lepší formě. Já jsem z toho nervózní, já se brzo omdlím. Tak co holky, jaká je vaše soutěžní strategie? No musíme hlavně světu ukázat, těsně tady trpíme. To bude mít mega moc lajků. Čau lidi, co tu řešíte? No budete soutěžit Survivoru. Aha, tak to jo, no stres, co holky? Si píš na pohodu. Čauky holky, jakou máte pro následu přežití Vánoc? No co Dony, dobrý hairstyling všechno zachrání. Hlavně u stromečku vypadá dost fresh. Jsme tady ve správné misi, vyskakujeme to nová challenge, nějaký Survivor. Najděte Kristiána, někam se odpojil. OK, tak nestrácíme čas, budete muset mě a tady Ježíška potěšit nějakou vánoční pochoutkou. Děcka, všechno mám nastudované. Dáme tam proteiny, to bude brutálně zdravé. Mně je zlé, já se omdlím. Fuj, holky, to je nechutné. Mě do toho z těsta spadl nehe. Počkej, já to natočím, bude mi strašně moc lajků. Hej, já peču úplně bez make-upu, dej to hned na zem. No stres, holky, jak jsem začal svou mandarinku. Tak to máme splněno, 7 si kafíčko. Sofie, průser, těsto mi střiklo do vlasu a mám je úplně slepené. Oh no, Sunny, to je nouzová situace, musíme to umít. Hoši, vyskočila mi tu nová challenge, máme přichystat vánoční mňamku. To dáme, to bude cukroví, co svět ještě neviděl. Už to programu přes AI, kde je zase Kristián. Už se asi zase ztratil misi. Tak a teď s pomocí Ježíška vyhodnotíme úplného výherce vánočního speciálu. Na můj vkus to chutná až moc zdravě. Ale ne, mu to nechutná, já si Omlouváme se, něco se mu porouchalo, musíme jít pryč ze scény. Fuj, co to dám křupel, na lese si vylomil zub. Oh my god, to je můj nehet. Holky, jde, musíme si udělat manikur. Tady se potvrzuje pravidlo, kdo nic nedělá, nic nepokazí, není na sladkou mandarinku. No tady to zůstalo jen u těsta. No co, vlasy mají přednost, ale podívejte se, jak je Saninka krásná. Kde máte cukroví? Tady. Aha, vy jste zase úplně mimo. A vítězem, který přišel dnešní Survivor na prostém klidu, jsou pohodářky. Takže, když si chcete užít pěkné Vánoce, uvařte si teplý čaj a dejte si ovoce.
děčky, můj jsme skončila, bylo to fakt jako strašný. Jako já jsem si kvůli tomu zlomila i nehet. A jako víte, kdo to vyhrál? Nějaké borky, které do hrnce dali mandarin. Tak čauky. Mějte se krásně. Nechoďte se. Nedoporučujeme.